Takže čau lidi, já vás vítám u prvního let's play ze hry. Chtěl jsem říct Minecraftové to Shakes and Fidget. Takže jsme na s1.sfgame.cz a ještě předtím, než začnu pořádně hrát, tak kdyby někdo třeba mi chtěl dát postavu do natáčení, jako nemyslím na který hraje, ale jenom takovou, na který nehraje vůbec a takhle, tak v popisku budete mít Skype a když tak si mě přidejte a můžete mi dát do natáčení. Tak, jak můžeme vidět, tak tady vášnivý prodejce zbraní se začíná nudit, tak se začal pinkat a my si teda jdeme zkontrolovat nějaký zboží, takže tady máme hulku na výdrž. Prunka stejná. Ne. Tak, tady máme opasek, no ale ten už by... Ne, tenhle ten má menší brnění, takže ne. Teď se podíváme teda do čaroobchodu. Nic, takže jako nic. Dobře no, hospoda. Podíváme se na Janušu. Bič. Takže Janušu jsme dali. A co teď? Takže Řezosaurus nejvíc asi načil. To nám zvuky na nejmí. Na všech světech. Poté nechce, abych pak měl na videích dislajky. Vymíněné schopnosti. Takže tak. Jsme na posledě teda Criminal Mafia, což je na prvním světě. V cechu, aha. Tak. Tady v cechu jsme prohráli bitvu, ale... Jo. Jo. Takže máme... Teda, kolik máme peněz? 10 000. Na to, že máme 2 podzimy, tak v pohodě. Takže tady máme nějaký... Ty vole, tak to asi ne. 17. Já si nějaký cech, který je prostě podobný našemu. Jak levelama, tak pozicí. Tak. Ale tohle ten, o tomhle tomu už by se dalo přemýšlet. Aha, tak to už bychom ale mohli dát. OK, no tak na tohle dáme teda bitvu. A přesuneme se na s1.sfgame.cz, který je vlastně spojený s tímto účtem. Takže tak. Zbrojírna. Co? Štěstí. What the fuck, to je co toto za čar dáš? To je nebejvalo, ne? To je nějaké přidaný. Naštěstí. What the fuck. Tak, škoda. Kdyby byl zakyšen, tak bych ho samozřejmě bral, já bych se tomu nebránil. Ale 189, nic. No jo, vlastně hajzlo. Tak, jo vlastně, já jsem včera přemýšlel, že dám tohle do hajzlu. Takže teda Erikovi dáme pryč důstojníka. Ale teda kdybyste třeba hráli na S1 v českém serveru, tak mi napište a já vás samozřejmě přijmu. Nabíráme od levelu 20, takže tak. Napište mi pod video váš nick a já vás teda přijmu. Tak. Tady máme nějakého mildu. Kritik. Tyve, proč nedá kritik? Ježíš. Jo, vlastně já jsem chtěl jít do toho hajzláku. A ještě tady si dáme quest, tak OK, tak na obratnost to samý. Tak, ještě 2 itemy nebo 1 epic a už splachu na euro 3. No nic. Když by mě teda zajímalo, kde bych ten epic vzal. No, dáme si zatím hospodu a půjdeme se podívat do podzemka. Tak. Kralosaurus nepadne ani za boha. Takže zkusíme tohle. Bam. Cípni. Musíte jít dlouho. Smrdíš tady v tom podzemí už dlouho.
Tak přesuneme se na s18.cfgame.cz, kde máme našeho dobíska. Tak. Vlastně dobísek se jmenuje můj pes. Psíček. Jo. Celkem je lepší dokonce. I když teda o 3. Teda o 2. Cože je to nějaký zvolený. Tohle to má 170 inteligenci a tohle to 68 a přidáváme to 3. No nic. Kašlem na to. Tohle to vyhodíme. Ale Evíky, paráda, paráda. Jo. A teď kde na to vezmu? Tomuhle prostě nemůžu říct ne. Nic. Já epiky ani moc nechci měnit. Ukaž. No, dobře. Tak. 53. 52. Kritik. Ne! Idioté. To je proč vždycky v takovýhle chvíli nedá prostě epic. Teda ne epic, ale kritik. A je zláte nějaký si z čapiců. Tak. Stíno kodýla, zkusíme. No. Tak to je teda jakože masakr. Ta postava je asi nejslabší, co mám. I když teda vůbec bych se nebránil, kdybych tady místo 621 měl třeba 1000, jo. To vůbec, ale no nic. Jdeme teda, ale počkej, že tam bylo na 3 minuty, ne? O. To je lepší. Tak a přesuneme se na s14.cfgame.cz, kde máme subíka. Ale nic. Paráda Evíky, ty vole. Tak to si hned nakoupím. Samozřejmě Evíkům nemůžu říct ne. Takže na sílu si asi nekoupím. Tady dáme to na sebe. Co máme tady? Naštěstí, ale vypádní. Tak, OK, jdeme se podívat do pošty. Nic. Tak, tady máme cekovní bitvu proti Montové. Takže se na to podíváme. Tyhle kritik 403. Možná budeme hrdinou bitvy. Se hned zjistí. Jo. Ale teď už to vypadá ale dobře. Tak nic. Jo. Jsme hrdina bitvy. Tak. Dobré. Jsme připraveni na útok, na obranu. Šustr, dobrý název. Tak, přesuneme se do podzimka, kde máme prasáky, uchyle. Tyhle, nechce padnout vůbec ten. Já ho tak nenávidím. Zelenýho grázla. Ale konečně nejvíc, nebo chyba na této postavě je, že i když já vyhraju 5 bitev za sebou, tak jsem prostě na stejné pozici. To prostě když prohraju, tak se třeba snížím na třeba o 50 pozic míň, ale prostě dolů třeba na 3000 mi to prostě nepůjde. Tak. Takže to by bylo z dnešního let's play všechno. Doufám, že se vám líbil, takže pokud jo, tak mě můžete podpořit lajkem a odběrem, budu vážně rád. A teda, ještě kdyby vás to zajímalo, tak budu točit z Minecraftu, z Metinu 2, z Mafie 2 někdy a to asi všechno. Takže já se s váma loučím pro tento let's play a čus.